Čau lidi, vítám vás u mého druhého challenge, ale první by jsem vám řekl, proč jsem vymazal 5 faktů, proč nesnáším mouchy. To video se mi nějak nepovedlo a už jsem ho nějak nechtěl dávat znova na YouTube, ani to nějak nově točit. Ale teďka půjdeme k tomu challenge, takže tentokrát tady mám klasik, magii a půjde vlastně o to, že tady mám žíci a musím sníst 3 žíce magii. Můžeme začít. Ještě trochu. Ještě. To by mohlo stačit. Pojď tady celý, fuj. Druhá. Slaný. Dělej. Dobrý. Kapička. Druhý. Aby to bylo zajímavější, tak dáme 5. To je třetí. Tak. Čtvrtou. Tam je strašně slovo, já se podívám, kolik je tam slovo. Jestli to tady teda někde je. No nevidím to tady někde, ale někde to tady bude, tak to je jedno, takže poslední. Kudák stůl. Stačí. Poslední. Ale nebylo to zas tak hrozný. Čekal jsem, že je to horší. Tak jo, aby se to tady ukončil, takže pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, určitě to znáte, a když tak mi dejte odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa a čus!